Jo, můžeš to natáčet. Já ty jakoby, podle mě hrozně rozdíl, bro. Hlavně to má být takhle. Takhle. No. Mohl šel pryč. Už jde. A hodil jsem za 3 body, boy. Hezky. Já tady by tam chtěl udělat taky ten zvuk, taky... Víš? A takže bro... takový Mario spíš. Yes. Takže jenom abych to dořekl, kámo, tak s tím phonem. Tak protože to je bomba, že nepotřebuješ ani žádnou mega super kameru. Že už ti reálně stačí. Jo, však je to vypadá v pohodě, já to mám 13 minule. No. Nic to. A když se na to dívám tak, jak mi taky přijete po 12, bro. Jo, tak to je taky, no. To je láčesné. No. Ale kámo, nevím, jakoby co... Je to prostě takový pokec. Na toho video se můžeš dívat. Ve smyslu takým, že... Chceš sednout třeba k jídlu tady to. Jo, a víš, co mi ještě přijde? Že kámo, ten vodopád prostě je fakt hovno. Proč to neprší trošku víc? Že jo, ale kámo, ono to nejde na Appleovském videu přiblížit, veď? Nebo obrátit. Nejde, no. Já to ani nepřiblížím. No prostě kape strašně málo. Dostal dis. Co? Dostal dis. Protože kape strašně málo, to ani nevypadá tak dobře pak. Jo. Už to tam prostě chče jenom tak. Hej bro, to myslíš si, že to je business jako vydělávat peníze tím, že natáčíš videa? Jo, určitě je to business. Ale podle mě spoustu jakoby dospělých lidí se na to dívá hrozně zvláštně. Že si řeknou, co se za magory, oni se natáčí. Ale prostě... Ale natáčíme vlastně se to vydělává fakt velký lové, a když chceš Ferrari, lové, ale nemusí to vůbec vydělávat lové. No a co budeme teď dělat? Teď jdeme už chillovat. Už jdem domů, teďka. Jdem domů? Nebo já nevím, ty jsi řekl, že to... Já nevím, bro, chci se probudit. Teď jsem vstával, tedy. No nic, no? My jdem taky asi. A tady máme Lilka, asi 8 holek, ale neznám jména. Yes. Počkej, mám všechno, bro? A proč bys neměl všechno? Ty nemáš všechno? Mám všechno. Mám všechno. Já mám všechno. To je prdel. To je prdel. Já dostanu z toho karpále, když to budu. Karpále, tak... to jsou ty tunele, bro. No jasně, to mi odumře ruka, jak to mám takhle, čum ten můj stativ. Stativ? No ty nevíš, ten můj stativ real. Já vidím, jak se ti to klepe hlavně. No, hrozně se to klepe. Kámo, a co ten vykřičník? No. Ten vykřičník dobrý, no. Ten vykřičník je ve slegu. A dobrá barva je. Jo? Jak je nakreslený? Je tam je úplně upozornění, kámo. No, co je tamhle to za ty baráky, jak je to... To Včko. To Včko, no, proč to To nebudu natáčet. To se mi nechce natáčet. Včko. Já tady je schovaný nikdo s takýma dveřmi. Kámo, hlavně tam je jakoby silueta udělat. No jasně. Hustý je docela hustý. Duch prostě jako. Jo, je to docela dobrý. To je docela dobrý. No, já tohle video se bude jmenovat Vlog z parku. Z parku. Z parku. Že jsme dva, jakoby. Z parku. Vlog z parku. Jo. Moje vás jsou hodně v piči, to. To je prostě hairstyle na dnešní noc. To mě dneska designoval jsem v tom salonu. Oh shit. To bylo dobrý. No. Na co? To je to prdel, ty vole. Je to sranda. Ale já si myslím, že... Hlavně, bro, já si těším home. Jaký celkem. Chci si dát snídaní ještě nějakou. Hej bro, já nechápu, to je téma, který bychom měli rozebrat, a to je bro, že prostě nesnídáš, bro. Kudy mám? No já nesnídám. Proč tudy je? Jdeme tudy, to obejde. Já tady potom. To je to stejný, bro. No, nech to. Je to stejný. Já nesnídám, no. On se milu. Ale já nesnídám. On se milu k snídaní. Nech toho, ale já nesnídám vůbec. Odvezli. Já už nesnídám vůbec. Ale kámo, to bys měl? To je kámo, dobrý začátek, ne? Kvůli tomu, že když jsem byl dítě, tak mě rodiče budili strašně brzo, protože chodil do práce. A abych nezaspal. No a že jo, já jsem místo toho hrál LOLko. A když se nedám ještě tu snídaní, tak jsem si hrál jako ještě jednu hru. No asi. Takže to asi vyplatí. Jako mohl jsem to žrát u toho. Ale ne. Nevím, prostě jsem přestal nějak snídat kvůli tomu.
To je crazy. Já bych to nezvládl, bro. Já prostě, když ráno vstanu, tak už mě bolí břich. Upřímně, já musím vždycky, když jdu spát, tak si fakt musím nažrat jak debil. Jo, to asi hej, fuj, tady ten báto. No, Já se musím nažrat jak debil z toho důvodu, že já si vždycky si říkám, jo, pro mě úplně stresující, že si řeknu, ty já teďka budu 8 hodin spát, bez jídla. To je taky zvláštní věc, to mě taky zajímalo, proč si spoustu bezdomovců začne povídat vždycky samo pro sebe. Jsou hotoví, bro, jsou hotoví. Nás. Jo, jasně, jsou hotoví, já bych si z toho možná dělal, no ne, já bych se zbláznil, kdybych to vůbec dělal. No podle mě jsou zbláznění. No to radši nic. Tam dělají nějaký děti se tam tam se nic nedělo. Tam se dělo něco. Nic se tam nedělo. Dělo, bro. Bro, tam jsou dospělí, tam jsou nějaká tak ženská jsou tam stará. děti nebo dospělí? Ženská nějaká stará děti tam se hrála. Nějaká stará děti. Nějaká ženská stará a děti tam byly. A děti? Yes. A spol. Děti a spolek? Děti ve spolek. No, spolek, no. Spolková republika, hej, čum tady to bude teďka tmavý hrozně. Tmavý. Čum ty grafity. Hodně bomba. No, hlavně je to super, jak mám ten písek všude. Máš ten písek všude. Tak to poslouchej. Čum. A tak tohle. Co, to světlo? Ty kajuty, kámo, tady. To je jak loď. A jako jo, ne. Neříkej, že ne. Podle mě ne, bro. Podle mě to vůbec nebylo. 24. Co? 24, bro. To není vidět, bro. Najednou je fakt ukázal. Možná jo. Běží. Já jsem si myslel, že tady bude dost tmavější. Čum, ten pohoda úplně. Svoje. No nic. Typo, co tam bylo? Tak co? Nic, bro. Jak jdem? Home. Jdeme home. Jo, asi jdeme home. Potřebuji home, potřebuji se vystrat home. Yes. A čum tady je ho. Čum, natoč to. Tak to je píči. Tak to hezky. Do prdele. No, Dobrý. V pohodě, na to Dobrý, bro. Tam někdo sere, bro. Ne, nikdo tam nesere. Kámo, Nikdo nesere. To nejde víc přiblížit a nesere. No, nesere, bro. Tamhle je 27, bro. 27. 27. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ale myslím, že to je prostě zvláštní věc, já jsem nad tím přemýšlel, že to teďka to je věc, kterou musí říct každému. Každému musí říct vždycky dobrý den, pozdravit ho. No jasně, no tak to je normální, ne? Jako jo, jasně, že jo, ale že to je poděková, pozdravit. Asi jo. No. Ale každý si to váží, když tady to člověk bude. Jo, jasně. Ale moc lidí to neumí. Moc ne, ale když to umíš, tak jsi vyhrál. To je názor, to je špíč. Vyhrál. A co jsi vyhrál, bro? Loterie, bro. Když jsi vyhrál. Loterie? No, sportku. 50/50. Baterie. Čuma jede hustý Porsche, červený. Červený hustý Porsche. To je takový. Ale hodně vostý. Ale tady nic nejde. A pojede. Já jsme kluci v akci, bro. Já nejsem v akci. My jsme kluci v akci. Čum, hodně vostý, ne? To je dobrý, jak jde. A jo. Jako bylo. Tak jo? Dobrý, no, my jdeme. Tak čus. Poslední 2 minuty. No. Bouchy nejbližší hod. Poslední minuta. Bouchy. No nic. Hele, swag. Ale swag. Já ti řeknu Peace out. Swag. Yes, to řekl Tyler Durden. Swag.